No my pomalu vstupujeme tedy k poslední diskuzi. Tak jo. Tak děkujeme za vaše přispění k tématu a vaše osobní zkušenosti, otevřenost. A pojďme, jsme tady úplně nadšený, jak jste skvělí v tom, že jste vydrželi až do konce. To musím říct na začátku diskuze, protože opravdu jako, vás budem dávat za příklad teda České Budějovice. Už se nedivím, že tady chce žít každý. Ale pojďme, máme vážné témata a pojďme využít ten čas, ať to... Zmínili jsme se o těžkostech, které plynoucí ze ztráty blízkého, mluvili jsme o šikaně, mluvili jsme o sebepoškozování a teďka na závěr o poruchách příjmu potravy, hlavně o mentální anorexii, což může být taky fatální záležitostí, že jo? Protože oběť dost. Když se to včas nepodchytí, tak dokáže zemřít vlastně na celkový vyčerpání organismu. Necháme to na mladší generaci a pak se připojíme. To jsme všichni přece. Já kromě toho, že děkuju všem, kteří se tady postavili před ten pult a povídali o tomhle svém těžkým tématu, tak chci říct, ať už z vlastní zkušenosti nebo z mýho okolí, tak padlo tu, že vlastně to musíte někomu říct, vlastně jako třeba s těm blízkým, což já jsem třeba osobně nikdy neudělala, protože u nás doma je to takový kontroverzní téma právě a toho se myslím často i bojí ty lidi, kteří s tím bojujou, tak se bojí to říkat v rodině, protože tam jsou ty vztahy vlastně dost blízký a ta rodina se většinou nebojí říct nějaký svůj názor, který nemusí být vždycky úplně pozitivní, který vás nějak jako pomůže dostat z té situace. A já třeba osobně, ať už sama se sebou nebo s někým jiným, jsme to řešili tak buď přes školního psychologa, což ne vždycky každý chce, tak tady v Budějovicích je taky organizace bezplatná pro děti nebo pro dospívající, takže tam je super se obrátit. A někdy i pomůže jenom se o tom bavit vlastně ne konkrétně osobně o vás, ale mít s někým debatu, když se na to přijde ve škole, tak prostě říct nějaké věci. Zase je to o té komunikaci v té třídě, o tom se naslouchat a hlavně poslouchat toho druhého, porozumět mu, s čímž si myslím, že se ty lidi často bojí, že budou už vlastně navždycky zaškatulkovaní do té obálky toho, že jsou nějak narušení, že si něco provedli, že se nějak třeba sebe poškozovali nebo tak. A vlastně se bojí toho, že už je nikdy nikdo jinak neuvidí a oni se tím pádem uzavírají do sebe a nechtějí to řešit a otvírat tato témata, která jsou stále tabu, i když by neměla být, protože přece jen když si zlomíte nohu, tak jdete k doktorovi, tak tohle je vlastně to samý. Je to jenom vaše vnitřní zranění, který se musí řešit stejně jako zlomená noha třeba například. Děkuji moc za moc hezký příměr. A i když ta noha bolí, tak se dá do sádry, ošetří se a časem zroste a zase funguje. Děkuju. Tak dobře, zatím se nikdo prý nehlásí mladší, tak jdu do toho. Musím říct, že já jsem taky strašně rád, že jsem tady slyšel tyhle příspěvky, že třeba tady Aneta s Natálkou jako opravdu šli z kůží na trh, toho si strašně vážím a taky z toho důvodu, že vlastně pro mě jako učitele musím říct, je jako hrozná noční můra,
že něco nepoznám, právě něco takového závažného, jo, co třeba povede jako k fatálním důsledkům, ale musím zároveň říct té praxe ve chvíli, kdy prostě ve třídě máte 30 žáků, žákyň, tak je to opravdu jako strašně těžký. Samozřejmě větší jakoby váha zodpovědnosti třeba leží na těch třídních učitelích, já teda třídní nejsem, ale i tak vlastně vzhledem k tomu, že učím právě třeba základy společenských věd, tak to je přesně ten prostor, kde jako tato témata mají zaznívat, tak jenom jsem se chtěl svěřit, je to prostě noční můra učitele tohleto. Jo. A je to velmi obtížné to vlastně poznat v tom množství a zároveň i proto, že jak už tady zaznělo, tak ti třeba žáci, kteří se sebe poškuzují, tak to taky velmi dobře umí skrývat. Možná jenom, ale třeba jenom důležitý to, že vás to zajímá, jo? Že ta zpráva, že jste otevřený tomu pomoc řešit. Myslím, že taky důležitý, aby zaznělo. Tak já jsem Šimon a jenom jsem chtěl říct, že mně teda připadá, že tenhle ten problém se taky dost roztížil se sociálníma médiama a s tím, jak vlastně máme strašně rychle přístupné informace a vidíme, jak se všichni žijou a jak všichni vypadají a jak jsou všichni strašně vypracovaní a každý den chodí do gymu a vypadají prostě krásně a my tak občas nevypadáme. A myslím si, že máme takové srovnávání s ostatníma, i když jsou třeba na úplně jiný úrovni a říkáme si, jak jsme hnusný, i když to není pravda. Děkuji. Vlastně to propojujeme, vlastně se nám hezky propojují všechny ty témata. I to je ta obrácená část toho propojení a tím, že vlastně sdílíme jenom to, když se nám daří, když jsme šťastní, když jsme dobrý, tak samozřejmě můžeme potom, když nám není dobře, mít pocit, že se všichni kolem nás radují, ale nám není, že jsme nějaký divný, že nejsme dost chytrý, hezký a všechno. Už mlčím. To nebylo na vás. Tak já se jmenuji teda Šárka. Je teda hodně lidí, co zveřejňuje sebepoškozování na sociálních sítích, hodně dobře to skrývají. A i naše učitelka třídní, paní učitelka Hesová, právě je náš takovej psycholog třídní a ta o nás ví všechno, co se děje i v soukromí, i když to nechceme občas říkat a ta učitelka to na nás pozná, vytáhne si nás z té třídy a snaží nám nějak poradit, ať to řešíme jinak, že tady je pro nás, můžeme to říct jí, nikomu to neřekne. A myslím si, že tenhle přístup je u učitelů málo kde a myslím si, že jeden z mála učitelů, který to dokáže pochopit a já teda paní učitelce hrozně děkuju, že při nás teda stojí a že podporuje takhle krásně nás a věřím, že i hodně lidí si můžou vzít ze sami sebe upřímnou povahu, že by se měli nad sebou zamyslet, proč to chceme dělat a věřím, není to příjemný a není to lehký se z psychických problémů dostávat a první věc, která vás napadne, je prostě sebepoškozování. Ne, není to řešení. A věřím, že i vy to dokážete myslet na něco jiného a lepšího. Tak paní učitelce zatleskáme. Kolega vidí, že v tom není sám. Děkuju. Já musím reagovat. Děkuju, Šárko, děkuju všem. Vůbec děkuju za to, že jsme tady se mohli reprezentovat a že děti mohly konečně sami promluvit, protože oni mají na srdci hodně věcí a snažím se. Doufám, že i spolu s pedagogickým sborem a spolu s kolegy ve škole, abyste měli ty podmínky pokud možno co nejlepší, nejen k vašemu psychickému vzdělávání, ale i k tomu vzdělávání ve škole. No a více takových akcí. Prostě tohle je super. My jsme se o tom už bavili, že jsme vlastně vůbec nevěděli o téhleté akci. A ty děti si myslím, že budou mluvit za všechny, i možná za ostatní, nebo doufám, že jako potřebujete být slyšeny. Takže super a děkujeme.
Já vás jenom doplním, poopravím. Já si myslím, že už dávno nejsou děti, že jsou mladí lidé a že nám dneska dokazují, že jsou mladí lidé s názorem. A i když potřebujeme někdy děti, ale to potřebujeme i my dospělí úplně. Tak, další dotaz máme opět z online prostoru. Jana Havlíková se hlásí ke slovu. Tak ještě jednou za mě dobrý den. Já strašně moc děkuju za to sdílení od studentů ohledně duševního zdraví. Je to něco, co každého jednou za čas potká, že se necítí dobře a ty slečny ještě teda měly nějaké potíže doma. Chtěla jsem říct, že to komentovat, že problémy našich rodičů nikdy jako za ně nemůžeme my. Není možné na sebe jako brát víc, než člověk jako unese. Chtěla jsem mluvit o tom, že děkuji za každého pedagoga, jako jsou zde v Českých Budějovicích, potřebovali bychom je naklonovat, poznat, že se dítě nemá úplně dobře, není zas až tak těžké, ale těžší už je potom s tím něco dělat. Takže děkuju jako za odvahu zdejších pedagogů, že se s tím snaží nějakým způsobem bojovat. A studentům bych chtěla říct, že samozřejmě pokud to nezafunguje doma ani ve škole, tak furt jsou ještě teda krizové linky. A ty krizové linky mají i různé anonymní chaty a tak, takže můžete tam diskutovat ten problém celkem hned a nenechávat to narůstat. To samé, co se týká kyberšikany, tak třeba společnost e-bezpečí má takový chat, kde můžete s něma to konzultovat a oni vám pomohou, jsou napojeni na policii České republiky. K poruchám přímo potravy taky samozřejmě. Řada webů, kde je možné se poradit a nějakým způsobem se napojit třeba i anonymně k nějakému druhu léčby. A ještě jsem chtěla mluvit o těch školních psychologách, my jich moc nemáme. A když už někde jsou, tak většinou jsou to mladí psychologové, kteří nemají až takové zkušenosti. Nicméně nemusí to být třeba školní psycholog, za kým v té škole můžete jít. Jděte za kýmkoliv, ke komu máte nějakou důvěru a svěřte se mu. Děkuji vám moc za to dnešní odpoledne. Já jsem se toho řadu od vás naučila. Děkuji moc. Mějte se hezky a ať vám to klape jak fyzicky, tak duševně. Za ministerstvo školství Jana Havlíková. Děkujeme. Děkujeme Janě a já navážu jenom, že vlastně jedním z výstupů, který bychom rádi udělali, je, že vznikne nějaká jako mapa pomoci a tam vás chceme vyzvat i, když nám dáte dobré tipy, třeba máte zkušenost dobrou, tak budeme za ně rádi, aby jsme dali ve spolupráci samozřejmě s místními organizacemi a partnery a dohromady kam se obrátit. Šárka? Jo. Byste řekla to ještě jednu skvělou věc a já ji chci, aby nezapadla. Je důležité si uvědomit, že to, že se někdo po sebe poškozuje, že někdo má mentální anorexii, že někdo má úzkosti, depresi, že to není žádný jeho rozmar. Že on tím trpí. A že si s tím neví rady. A že se na něj nemůžeme zlobit a jako ty si tady něco řežeš a ty si tady jako něco. Ale že to je nějaký projev zoufalství a že to je nějaká reakce na, že jinak nedokážu pomoct. Jo, možná, že právě to říznutí, ta fyzická bolest je aspoň chvilková úleva. Nebo může se zdát jako chvilková úleva od té obrovské psychické bolesti. Takže myslím si, že to je důležité si uvědomit, že to není rozmar, že to je prostě, že to bolí celkově. Hodně lidí v dnešní době, jako jsme věkově my, berou sebepoškozování jako úlevu. Neberou to jako říci nadhled, že a je něco špatně. A proč to dělám? Prostě jdou, dělají to automaticky a my dělají to proto, protože se cítí
zoufale na dně, anebo to dělají proto, aby se cítili povýšení, nebo aby byli v partě ty důležitý a aby se sami zvýraznili. Ale není to ten bod. Mám kamarádku a nevím, jak jí mám sama pomoc a nepomáhám jí jenom já a snažím být pro ní. Když mi zavolá, že prostě má na to myšlení, říkám, tak pojď si zaběhat, budeme něco pro to dělat, ale jestli na sebe šáhneš, tak jí snažím být jako příkladem a říct jí, nedělej to, půjdeme ven, půjdeme dělat něco, co by tě mohlo bavit. Ale ne, aby do toho spadla. Je to hodně nepříjemný téma a ve člověku hodně lidí ho zamete pod koberec a neřeší se tohle téma. A mám pocit, že by se to téma mělo řešit a tohle téma je na denním pořádku. Těch lidí přibývá mnohem víc a nejsme to jenom 16-letý. Jsou už mladší a o 6 let a vejš. A myslím si, že právě by to ty rodiče by se měli taky zamyslet. Díky, tak. Jestliže se shodneme v tom, že je obrovský nárůst úzkostí, depresí, vůbec jako duševních problémů u mladší generace, u vás i dětí, což jednoznačně vychází ze všech statistik, a COVID to nějakým způsobem akceleroval, tak samozřejmě roste i to riziko, že jako způsob, jak se pokusím si ulevit, může být i to sebepoškozování. Dobrý den, já jsem tady jako doprovo taky, za učitele, jasný. Jenom jak jste říkala, že jako se to moc neřeší, tak já si to nemyslím. Já třeba minulý týden jsem byla na konferenci tady v Budějovicích na prevenci kriminality a bylo nás celý dva sály prostě odborníků, pedagogů, kteří se jakoby o to zajímají, nebo není jim to jedno, jakoby co se dneska děje, takže myslím si, že jako úplně všem to jedno není, jo. Takže jenom tak jako za ty pedagogy trošku tady, jo, že jsou tady i takový ty dobrý, teda, který to chtějí řešit a snad i řeší. Tak tady ještě. Ano, jsou pár pedagogů i z kriminality, co to řeší. Ale pořád je to minimální počet toho, co to řeší. Ano, je hodně lidí, co to snaží řešit. Ale je 10% mladých lidí, co to neřeší a myslím si, že by právě i těch 10% lidí, ne-li více, lidí by to mohlo řešit. Řeší to hodně lidí, ale taky se najdou lidi, co to neřeší a je jich taky hodně. A věřím, že třeba u vás se to taky řeší a u nás u paní učitelky se to taky řeší a snažíme tomu vyvarovat. Díky, ale to, že jste tady zůstali, skvěle diskutujete i s pedagogy, opravdu tak je vidět, že je tady naděje. A díky za ten příspěvek. A ono taky možná někdy to ani o sobě nevíme, že jo? Jako nás to zajímá, vy potřebujete pomoc a nějak jako ještě, jako někdy to tak, jako já to někdy vidím, když dělám rodinnou terapii, že ty dítě a rodiče jako sobě chtějí, ale jako by mezi sebou měli jako nafukovací míč, který vždycky zmáčknou, ne to tak nějak najít. Říkám to i kvůli tomu, že nikdy si myslíme, že dáváme jasně najevo, že potřebujeme pomoct a to v okolí nějak nereaguje, ale ono prostě jako to není dostatečný. Pardon, tak. Já jsem chtěla říct něco, jak Šimon říkal, že ty sociální sítě jsou vlastně hrozně rychlý, tak já, jak jsem mluvila o tom problému, tak já jsem se to vlastně dozvěděla tak, že někdo dal příspěvek na Instagram, že se něco prostě stalo. A já jsem si říkala, co to asi je, tak jsem to neřešila. A potom mi napsal nějaký náhodný kluk, já jsem ho vůbec neznala. A on, tak pevné nervy. A já jako, co se děje? A on, že umřel, ne? A já, no jasně, si ze mě jako děláš srandu. A on, že ne. Tak jako jsem nad tím furt přemýšlela. Já jsem věděla, že mi neodepisuje 3 hodiny, že nebere telefony, nic. Ale na tohle jsem neměla ani pomyšlení. A potom vlastně to začalo sdílet vlastně na sociální sítě víc a víc mých kamarádů. Tak jsem je různě obvolávala a všichni, že my ti to nemůžeme říct, my ti to prostě neřekneme. Tak potom nakonec jsem zlomila jednu jeho spolužečku a ta mi to řekla. A vlastně je to strašný to vidět na těch sociálních sítích a nevědět, co se děje a potom se to dozvědět úplně náhodou.
Já myslím, že tady byla Říkarka zvednutá. Já děkuju. Já bych tady chtěla teď reagovat na Štěpánku ze začátku, co tady mluvila hned jako první, kdy mluvila o tom, že vlastně ne vždycky v té rodině je nějaká ta možnost to řešit, nebo v tom blízkém okolí, a občas to nefunguje ani třeba v té škole, jak se tady holky zmiňovaly o těch školních psychologách a podobně. Tak já bych tady chtěla vypíchnout svoji zkušenost, kdy jsem vlastně tenkrát, je to asi skoro 2 roky, byla okolnostma donucena volat na linku bezpečí. Byla jsem k tomu skeptická, bála jsem se, všude sice média tvrdí, jak je to anonymní, ale nikdy nevíte, co všechno je anonymní, vzhledem k tomu, že tam voláte třeba i pod vaším telefonním číslem. A můžu opravdu říct, že ve chvíli, kdy jsem se tam dovolala, tak už od začátku tam byl profesionální přístup. A i ta linka bezpečí, ať už je to chat, ať už je to e-mail, ať už je to telefonní linka, opravdu funguje. A nemusíte se bát to řešit i s nima. Oni ve chvíli, kdy fakt nebudete v přímém ohrožení života, kdy teda oni samozřejmě mají povinnost vám ten život zachránit a tím pádem to ohlásit třeba na zdravotnickou záchrannou službu, ale to vám samozřejmě dopředu řeknou, tak vám jenom poraděj, promluví si s váma, ale určitě se to nebude řešit nějakým způsobem, že by se to dostalo třeba do rodiny, do školy, nebo že by se o tom dozvěděl někdo jiný, a určitě ta linka bezpečí je hodně velká výhoda pro to, aby se nějakým způsobem tyhle ty témata daly řešit i mimo tu rodinu a ty blízký přátelé, nebo i tu školu. Děkuju. Tak díky za sdílení zkušenosti. Děkujeme moc, já do toho jenom vstoupím. To je opravdu zajímavý, stejně jako vlastně říkala Štěpánka taky nějakou vlastní zkušenost. Pojďme si to nasdílet a pojďte nám to poslat na náš e-mail nebo do zprávy na Instagramu, dělej, co tě baví, a my vám to pak nasdílíme. Vaše vlastní zkušenosti, ať už je to teda nějaká linka nebo nějaká poradna, nebojte se nám to naházet do Instagramu, my vám to pak společně nasdílíme. Tak, tady. Tady bylo dřív. Jo, tak dobrý den, já jsem David a ještě bych se chtěl vrátit k tématu, jak jsme tady děkovali pedagogům, jako třeba táhle paní učitelce. Tak bych chtěl poděkovat naší paní třídní učitelce, paní Vráškové, protože asi před rokem jsme měli ve třídě takový spor mezi spolužákem a pár dalšíma lidma. A kdyby se to neřešilo, tak jsem si docela dost jistý, že by se z toho mohl vzniknout i nějaký větší spor a případně i nějaká ta zlovní šikana. Naštěstí tady paní učitelka si to dříve všimla, než se to nějak mohlo rozjet, a začala to řešit tím, že vyslýchala obě dvě strany, a následně jsme tam zkoušeli, jestli to už si tak dobře nepamatuju, tak dobře jsem to nebyl, ale nějak se tam něco pak domlouvalo, promluvili si obě dvě strany o tom a pak se to nakonec vyřešilo. Teď už jsou takový, nejsou to kamarádi, ale už nikdo na nikoho nenaráží nějak ve třídě. No. Takže jsem rád, že se to vyřešilo dříve, než se něco mohlo stát. Tak děkujeme. Já se chci na začátku omluvit, že nevím úplně jméno, nepostřelil jsem paní ve videu, takže paní s papouškama. Tak já bych chtěl jenom... Jana. Paní Jana, tak děkuji. Tak já bych jenom chtěl zareagovat na to, že zmínila, že vlastně ve většině případů jsou teď psychologové mladí lidi a že ty nejsou tak zkušení jak ty starší. A my třeba na základní škole jsme měli psycholožku, byla to paní, já nevím, mohlo být kolem 20, a teď na střední máme paní psycholožku v uvozovkách, který je mnohem víc. Nebudu říkat kolik, protože to sám nevím, ale určitě je tam nějaký zkušenostní rozdíl, ale nemyslím si, že mladý psycholog nebo nějaký odborník se automaticky musí rovnat, že je méně zkušený než někdo starší, protože může mít člověk 20 let praxe a třeba tyhle ty věci, které teď řešíme, jsou takový novodobý, třeba právě ty problémy LGBT nebo transexuálu. A ten člověk, který může být zajetý v praxi víc let, nemusí mít tak čistý přístup k tomu, jako právě někdo mladší a čerstvý v oboru. To je jen můj příspěvek. No, určitě taky záleží, jestli v tu chvíli víc potřebujeme vrstevníka anebo rodiče.
Jo, to taky bude odvislý, prostě, jestli pod... Tak já bych chtěla něco říct k tomu tématu Šárky a Martiny. Ještě k tomu chci poděkovat naší paní učitelce třídní, paní učitelce Hesovej, za to, protože v prváku mi zemřela mamka a díky paní učitelce jsem prošla až do třeťáku, protože já jsem na tom byla tak psychicky špatně, že jako nic mě nebavilo, jako sebepoškozování, až to bylo fakt jako extrémní. A paní učitelka Hesová, fakt velké díky naší paní učitelce za to, že mi prostě pomohla. Nebejt paní učitelky, tak jako kdo ví, co by se mnou bylo. Fakt ještě jednou děkuju moc, paní učitelko. Tak a já si myslím, že to je tak jako pozitivní, jo, a že se, myslím, hodí v tomto bodě skončit. Já bych vám chtěl moc poděkovat za... Ona už je to pátá konference, jo, a na to taky jako možná člověka trošku vysává, ale vy jste mě dneska teda, mě aspoň osobně, myslím, že můžu mluvit za všechny, že jsme to sdíleli v průběhu, jste nás nabili, nás má čeká turné dalších tří měst a vlastně se už těšíme. Teďka jdeme do Zlína, kde zítra vám rozbalíme šapito přes noc. A... Nevážně. Já vám moc děkuju za sebe a za nás všechny, že jste vydrželi až do konce, že jste se skvěle připravili, že jste nás a doufám, že i navzájem obohatili. Děkuju vašim pedagogům, kterým prostě já slyším poprvé, aby studenti děkovali takhle. Takže děkuji i za to, že jste tady s nima, že jste takový skvělý a s některými z vás se uvidíme v prosinci a musím říct teda, že speciálně zatím tady u vás to bude asi opravdu hodně těžký a spíš budeme opravdu asi snad losovat, nebo ne, to nechci devalvovat, ale bude to pro nás tvrdě těžký, protože jste byli opravdu všichni velmi profesionální v tom přednesu. Já si vůbec nedovedu představit, že bych ve vašem věku takhle přednášel. Díky moc, mějte se hezky, žijte dobře a všechno dobře dopadne. Thank you.